Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování z trilogie Aleny Vytázkové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Čte Alena Vytázková. Kapitola 13. Smrt bankéře V klubu již nebývalo tak veselo jako dříve. Něco tady nesedělo. Jeden před druhým něco skrýval, alespoň se to tak zdálo Kvidovi, když měl se svými spolupracovníky, jak jim pracovně říkal STB, poradu. Podezříval Richieho a Ronyho, že se zapletli asi i do vraždy a proto doporučil všem kolegům, aby se jim raději vyhýbali. Elegant seděl a jen poslouchal jako celé roky. Prohlížel si svoje krásné ruce s perfektní manikúrou. Nedokázal dodnes pochopit ty hnusné pracky většiny těch, které z klubu znal. Zrzek, který se připojil o něco později, chtěl na sebe upozornit a předložil informace, které všechny zaujaly. To již elegán při předstírání nezájmu monitoroval celý hovor. A Zrzek se rozpovídal. Asi nevíte, že bankér doleza za kamilou nosí informace, a to byste koukali, jaké. Setkal se s ní hned poté, co jsme ji nechali rozsupovat v novinách. Dostal jsem se k odposlechům, poslali SMS, že se s ní chce setkat, že ví, kdo stojí za jejím stíháním, že ví, kdo vykonstruoval její zločin a že si to nemůže nechat pro sebe. Kvído si lokl vodky přímo z lahve, cítil se nedobře a zrzek pokračoval dál. Bylo to zřídka, kdy ho tak napjatě poslouchali ačkoliv to nebylo na úrovni, kterou si představoval. Kamila se s ním setkala v restauraci. Byl jsem u vedlejšího stolu a vše nahrával. Ale asi jsem tam nebyl sám, koho to a schůzka zajímala. Elegance jen neviditelně usmál a v duchu si řekl. Přestože vulgárně nikdy nemluvil. Tak to by vás trefil šlak, kdybyste věděli, kdo tam všechno ještě byl. Mezitím zrzek pokračoval. No a tamte krávě bankéř vyblil úplně všechno, co věděl. A to nejen o fotovoltaikách, ale také o transferech peněz, co dělá pro naše politiky, pro nás. Kecal, jak si může podnikatel vybrat, pokud chceme jeho fabriku. A také ty případy jmenoval. Co nabízíme majitelům firem, které si chceme pořídit. Chceš za fabriku 12 milionů nebo 12 let na tvrdo. Jmenoval, o které firmy se jednalo. Jmenoval Modrookého a další naše kamarády. Teflona autistu. Předávali hrubé obálky a čtyři z dokumenty. A k tomu ji jen řekl. To vás bude také zajímat, paní Kamilo. Nevím, co v těch obálkách a šanonech, které ji předával, bylo, ale muselo to být těžké. Také jmenoval fotovoltaiky, které patří našim kamarádům. Dával k tomu další dokumenty, bankovní převody, další obálky s nějakými dokumenty. Srzek byl nadšen, že ho všichni napjatě poslouchají a proto pokračoval. Bylo jasné, že na vládě získává zajímavé informace a pro elegána to bylo poučné, kolik pramenů sleduje Kamilu. No, pánové, a to není všechno. Levou rukou vypil sklenici vodky a pravou mával a gestikuloval, aby dodal ještě větší pozornost již tak dychtivé skupině STB, kdy každý z nich již zpřádal, jak může informace prodat. Proto ani nedutali a poslouchali opravdu vzorně, jako žáčci první třídy, a to ještě první den ve škole. Napětí se dalo krájet. Tak, pánové, a to není všechno. Blbeček Ferda chtěl vědět, co všechno te krávě dal, tak si pozval bankéře na schůzku. Blbec, kdyby si nehrál na úřad vlády a nesjednával schůzku v hospodě, tak by bankéř se svým prohlastaným mozkem nic netušil. No a bankéř, hádejte, schválně hádejte, co udělal. Položil zrzek řečnickou otázku. Opilý Jirka si nahlás prdl a s naivitou mentálně postiženého seniora řekl, že neví. Zrzek pokračoval dál ve svém výkladu. No tak, pánové, Banker to hned volal Kamile, že se s ním musí setkat, že ho kontaktoval někdo z vlády, jestli někomu Kamila dokumenty předala. No a Kamila se s ním hned setkala. Máme štěstí, že je bába zvědavá, tak jsem tam zase byl se svými odposlechy. Ale nejsem si jistý, že sám. Měla sebou ten ozbrojený doprovod policajtů, který ji také nahrával. Ale pořád si myslím, že tam byl ještě někdo. V odposleších mi to nějak chroustalo. Kvído škytl a zahuhlal. To si asi nahrávala Kamila, nemyslíš? To si myslíš, že je kráva? Ona má určitě vše natočeno a opět škytl. Elegant se opět neznatelně usmál a v duchu si řekl, tak to byste se skutečně podělali a to všichni najednou a nejednou, kdybyste věděli, doteď teď monitoruje vás. No hm, a ta kurva bankéř ji vše vyklopil i s telefonními čísly. Že se s ním Ferda setkal, že chtěl vědět, co dal Kamile a žvanil a žvanil. Pak ještě řekl, že mu nic neřekl, co všechno jí předal i s nahrávkami. Kamila ho ujišťovala, že nikomu nic na vládě neřekla, ani premiérovi. Kamile popsal, jak se vkupovala firma Modrookého, jak jsme tam pak zavraždili správce konkurzní podstaty, který nám s tím pomáhal. Jak ho Modrooky nechal chvíli žít jako prase v žitě, Rolls Royce, sluha, který mu vlastním tělem dělal schůdky, prostě ho nechal užívat peněz, tak jako to někdy děláme před totální likvidací. No a pak se našlo tělo bez hlavy a hlava bez těla. Upozorňoval Kamilu, že neví, s jakou mafií má tu čest, že jde opravdu o život. Předal jí nějaké další dokumenty a přislíbil, že kufřík s dalšími doklady ji předá. Kamila se bránila, že již raději nechce nic vědět. Bankeři požádal o pomoc, aby mu pomohla k zajištění ochrany a utajení, že je ochoten dodat další dokumenty a svědčit. Žvanil, že chce být utajený svědek, že chce vypovídat o všem, že bude svědčit i z důkazy, kdo chce Kamilu zabít. Doporučoval Kamile, ať z funkce odejde. Tak až na to doporučení, ať baba vypadne, je bankeř ale pěkné hovado. To si nemůžeme nechat pro sebe. Musíme informovat lopatu hlavou na modrookého. No kurva všechny, ulevil si již těžce opilý kvido. I přes svoji opilost měl put sebe záchovy a to, co zrzek vyprávěl, znělo více než nebezpečně. a zrzek ze sebe chrlil další informace, které kolem bankéře nazbíral. No a dál babě ještě celý pytlik nějakých flešek. Kamila to nechtěla, ale nakonec si to vzala. A byly tam skutečně flešky, zeptal se Jirka opět mimo mísu. No, to víš, že si je vzala, dokonce si některé pouštěli. Byl tam jak zvuk, tak obraz, nebo nějaké dokumenty z bank. Říkáš dokumenty z bank? Jaké dokumenty z bank? Vždyť jste mě přesvědčovali, že je to úplně bezpečné, tak jaké dokumenty? Ty moje? Tazal se zvídavě Jirka. Zvídavost se dala u něj poznat vždy, když měl otevřená ústa do kořán a koutkem úst mu stékal prout slin, jako když má kráva slintavku. Jirka byl zvídavý téměř vždy takže se zavřenou hubou jste ho mohli záhlédnout asi jen na záchodě, když si za sebou nezavřel dveře a šel na velkou stranu. Tak to popisoval jednou Bruno, kdy přišel na záchod, kde nebyly zamčené dveře. Jirka stál v třepu na prkínku, jako když vykonává potřebu orangutan a přitom měl pusu vyšpulenou jako kapr, který se chystá schlamstnout nějakou návnadu. To pribyl byl jedinkrát Jirka viděn se zavřenou hubou. Zrzek dále popisoval dokumenty, které údajně předal bankéř Kamile. Nevím, jestli to byly výpisy z účtu, smlouvy, které máme u notářů, transfery peněz, které jste prováděli. Dával si pozor na důraz u slovička jste. Tím chtěl dát najevo, že je chudý jako kostelní myš a jeho se to netýká tak to musíme probrat s šéfy, to se především týká jich. Nebo vy jste v tom také namočeni, huhlal kvido. Protože po tolika alkoholu se mu vždy začal lámat jazyk a artikulace vzala za své. Bruno, který se stále motal v doslechu, se začal chvět. Představa, že partička přijde o prachy nebo dokonce do kriminálu, ho vážně ohrožovala. Byl to celý řetězec, různých zájmů od těch nejprimitivnějších až po miliardy to byl důvod proč chobotnice mohla tak dobře žít přece potřebuje i malá úplně malinká chapadla aby nakrmila to obrovské monstrum kterému se říká zrůdná moc nebo také bestie jak toto vše ovládající monstrum nazval prezident Nixon musíte nechat bestii nažrat abyste mohli přežít. Teď se informace rozvíjely na té nejnižší úrovni tohoto monstra a oni se hrůzou třásli při pomyšlení, že jejich šéfové budou mít problém. A co ještě víš o tom prázkači bankéřovi? Stejně zvídavě s otevřenou hubou se dotazoval Jirka. Zrzek se nenechal pobízet a popisoval rozhovor Kamily s bankéřem, jako kdyby znal celý odposlech na spaměť. A pánové, baba jedna, ta by vymámila i z jalové krávitele, tak to víte, jak bankér sypal informace. Kamila se vždy zatvářila, že jí to tak moc nezajímá, když nejsou hmatatelné důkazy. No a blb, aby se blejskl, tak jít spal jeden papír za druhým. Obálky, flešky, smlouvy, notárské zápisy, prostě vše. I ty ze zahraničí. Dokonce kreslil celý řetězec z transferu peněz a to i od šéfu. To čumíte, co? A pak že jsem k ničemu. A když mě minulé polil čišník pivem, tak jsem byl všem jen pro smích. A co byste věděli beze mě? Nic, pánové, vůbec nic. Kamila má všechny informace, které bankéř o nás má. Má také rozdělení fotovoltaik podle politických stran. Bankéři slíbil, že jí další podklady donese, a to dokonce nějaké originály a ověřené kopie. Datum si nedohodli, ale mám je napichnuté a budu vše sledovat. Zatímco probíhal tento intelektuální večírek, pochopitelně s velkým časovým zpožděním, bylo již o osudu bankéře rozhodnuto a to v jiných patrech této svoloči. Zrzek měl jen pár informací a vůbec netušil, že o stycích bankéře a Kamily se v horních patrech dávno ví a problém se řeší. Zrzek a všichni přítomní, až na elegána, vůbec netušili, že se baví o neboštíkovi. Banker se za sebe vraždil. Tak zněla diagnóza důvodu umrti člověka, který byl v lobisticko-politickém světě znám pod přezdívkou bankéř. Nesčetné množství bodných ran do životně důležitých orgánů pak se oběsil. Tam, kde se oběsil, nebylo ani známky pokrvy. Fascinují mě zprávy, když se mrtvola ještě sama zastřelí nebo oběsí, nebo naopak. Zjevná vražda je takto směšně zastřená, protože je jasné, že si nikdo netroufne spochybnit závěr lékařské zprávy či ohledání spolupracující policie. Nebo to je jen lajdáctví jednotlivce? O tom silně všichni pochybujeme. Banker zmizel i se svým tajemstvím pokud to tajemství nepředal. Marcus Tullius Cicero Život zemřelých je uložen v paměti žijících. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování z trilogie Aleny Vytázkové. Solární baroni, druhý díl, příprava mé vraždy. Četla Alena Vytázková